Jestli chceš, aby ti rostly svaly, musíš cvičit základní cviky, jako je dřep, bench press, mrtvý tah a nic dalšího už vlastně ani cvičit nepotřebuješ. Základní cviky jsou zkrátka to nejlepší. Hádám, že spousta z vás jste někdy na někoho s podobným názorem narazili. Je to ale opravdu tak, stačí cvičit jenom základní cviky, nebo je pro maximální svalový růst potřeba větší rozmanitost cviků? Na to se teď společně podíváme v tomto videu. Hned zkraje tu mám pro vás zajímavou studii, která se přesně tímto tématem zabývala. Tato nová studie z počátku roku 2021 zahrnovala dvě skupiny osob. První skupina cvičila třikrát týdně, ale v každém tréninku prováděla jiné cviky. Konkrétně to vypadalo tak, že například cvičili v pondělí klasický bench press, ve středu bench press na nakloněné lavici směrem nahoru a v pátek bench press na nakloněné lavici směrem dolů. Zatímco druhá skupina cvičila také třikrát týdně, ale v každém tréninku prováděla stejné cviky. Takže například klasický bench press cvičila v pondělí, ve středu i v pátek. Studie byla zároveň nadizajnovaná tak, aby obě skupiny vykonávaly stejný celkový objem práce a pracovaly se stejnou intenzitou, tedy aby podmínky obou skupin byly co nejvíc podobné. Svalový růst byl potom měřen na celkem 12 místech. Když se podíváme na výsledky po 9 týdnech, můžeme vidět, že na první pohled nebyl mezi skupinami významný rozdíl ve svalovém růstu, což tedy nahrává myšlence, že i provádění jednoho jediného cviku na určitou svalovou partii může být efektivní pro svalový růst. Nicméně, když se podíváme na výsledky o něco blíže, můžeme vidět, že tendenci dosahovat mírně lepších výsledků měla přeci jen skupina, která střídala cviky. A hlavně také můžeme vidět, že skupina, která střídala cviky, dosáhla významného růstu ve všech 12 měřených oblastí. Zatímco skupina cvičící stále stejné cviky dokola, dosáhla významného růstu jen v 10 z 12 měřených oblastí. A je nutné dodat, že tato studie měla svá určitá omezení, jako například to, že byla provedena pouze na malém vzorku 11 osob. Nicméně existují i další dřívější studie, které došly k podobným zjištěním. Například v této studii z roku 2020 prováděly subjekty buď jen samotný bench press, nebo samotnou tricepsovou extenzi, a nebo kombinaci obou těchto cviků. A výsledky této studie ukázaly, že právě kombinace obou těchto cviků vedla k nejlepšímu růstu tricepsu. A to proto, že bench press dobře procvičil laterální hlavu tricepsu, zatímco tricepsová extenze dobře procvičila střední a dlouhou hlavu tricepsu. Podobné výsledky pak zaznamenala i studie z roku 2014, ve které jedna skupina osob cvičila jen samotné dřepy na Smithově stroji, zatímco druhá skupina prováděla dřepy na Smithově stroji a k tomu i výpady, mrtvé tahy a leg press. A výsledky studie ukázaly, že obě skupiny dosáhly podobného celkového růstu kvadricepsů. Nicméně osoby, které používaly různá cvičení, dosáhly významného růstu ve všech čtyřech svalech kvadricepsů, ale osoby, které vykonávaly samotné dřepy na Smithově stroji, nedosáhly žádného významného růstu u dvou svalů kvadricepsů, jmenovitě u svalu rectus femoris a u svalu vastus medialis. Dohromady nám tedy tyto studie naznačují, že cvičení jednoho cviku na určitou svalovou partii může přinést stejné množství celkového růstu svalu jako cvičení různých cviků. Nicméně pokud chcete zajistit, aby váš sval rostl rovnoměrně a rozvíjely se všechny jeho hlavy, tak je vhodné používat pro jeho procvičení různé cviky. A to proto, že jednotlivé cviky často rozvíjejí jen určitou oblast daného svalu. Třeba takové dřepy jsou jistě skvělým cvikem na rozvoj kvadricepsů, nicméně rectus femoris, jeden ze svalů kvadricepsů, prochází kyčlí i kolenem a při dřepu tak nemůže pomoci s extenzí v kolení, protože by zároveň docházelo k flexi v kyčli, což by nás ve dřepu táhlo dolů, takže tento sval se při dřepu příliš nezapojuje. Naopak ale předkopávání, zejména tedy předkopávání s opěradlem nakloněným mírně dozadu, je cvik, kde je zafixovaný úhel v kyčli a rectus femoris se tak daleko lépe zapojuje. To znamená, že pokud chceme procvičit kvadricepsy kompletně, nebudou nám stačit pravděpodobně samostatné dřepy, ale je vhodné k dřepům přidat ještě další cvik, jako je právě například předkopávání. Rumunský mrtvý tah je potom velmi dobrým cvikem na rozvoj hamstringů. Nicméně, pokud chcete hamstringy rozvíjet opravdu kompletně, měli byste do tréninku zahrnout i nějakou formu cviku, kde dochází k flexi v kolenním kloubu, jako je třeba zakopávání. A to zejména proto, že krátká hlava bicepsu femoris, tedy jednoho ze svalů hamstringů, se nekříží s kyčelním kloubem
a nemůže se tak zapojit u cviků, kde dochází k ohybu v kyčlích, jako je právě třeba rumunský tah. Nicméně právě u cviků, jako je třeba zakopávání nebo Nordic Ham Curl, kde dochází k ohybu v kolenním kloubu, už k zapojení dochází. U lýtkového svalu zase platí, že výpony ve stoje více zapojují tento sval, zatímco výpony v sedě pak více cílí na tento sval. Což nám opět říká, že pro kompletní procvičení lýtkových svalů je vhodné kombinovat jak výpony v sedě, tak výpony ve stoje. A k rozdílnému zapojení svalu pak dochází třeba i u cvičení bicepsu. Zatímco bicepsové zdvihy s pažemi nataženými před tělem a supinací ruky, tedy vytočením malíčků směrem ven, vedou k větší aktivaci krátké bicepsové hlavy, tak cviky s pažemi nataženými za tělem zase vedou k větší aktivaci dlouhé bicepsové hlavy, která vede přes ramenní kloub a v protaženější pozici je potom schopna produkovat více síly. Proto pokud chcete rozvíjet svaly komplexně a nezanedbávat určitou část, měli byste při cvičení používat více cviků na každou svalovou partii a snažit se svaly procvičit z více úhlů. A nejde samozřejmě jenom o samotný svalový růst, protože pokud byste na určitou svalovou partii cvičili dokola stále ten jeden stejný cvik, zvyšujete také riziko zranění. Cvičení stejných cviků dokola totiž může vést k přetížení některých kloubů i svalů, což následně může způsobit bolest anebo zranění z přetížení. Na druhou stranu, pokud vás ale teď napadlo, že tedy budete kombinovat co nejvíce cviků dohromady a každý týden budete cvičit něco úplně jiného, tak ani to nemusí být ta nejlepší cesta. A to proto, že pokud budete cvičit každý týden úplně jiné cviky, bude pro vás pravděpodobně těžší dosahovat progresivního přetížení. A jak dobře víme, progresivní přetížení je nezbytný prvek pro budování svalové hmoty. Aby mohlo docházet k budování svalové hmoty, je potřeba klást na svaly postupně čím dál větší stres. To znamená, že naše tréninky by měly být postupem času těžší a těžší. Jenže ve chvíli, kdy každý týden cvičíte úplně jiné cviky, tak je mnohem složitější zajistit, že vaše tréninky se ve skutečnosti stávají těžšími a těžšími a dochází v nich k progresivnímu přetížení. Například pokud byste na prsní svaly cvičili jeden týden tlaky s jednoručkami na rovné lavici, pec deck a kliky na bradlech, další týden byste cvičili bench press na rovné lavici, střih na protisměrných kladkách a bench press na multipresu a třetí týden potom tlaky na stroji, rozpažování a bench press na nakloněné lavici, tak pro vás bude opravdu těžké zajistit, že skutečně dosahujete progresivního přetížení a máte tréninky postupně náročnější a náročnější, protože tyto rozdílné cviky se mezi sebou těžko porovnávají. Z mého pohledu je tedy nejlepší vybrat si zhruba 2 až 6 cviků na určitou svalovou partii, a to tedy v závislosti na tom, kolikrát týdně cvičíte, jak jste pokročili a taky o jak velkou svalovou partii se jedná, s tím, že se budete snažit vybírat si takové cviky, abyste daný sval procvičili z více úhlů. A tyto cviky pak budete vykonávat například 4 až 8 týdnů a snažit se na nich dosahovat postupně progresivního přetížení. A teprve po těch 4 až 8 týdnech tyto cviky buď kompletně, anebo alespoň částečně obměníte. Takže třeba u prsních svalů to může vypadat tak, že budete po dobu 4 týdnů cvičit třeba bench press, střihy na protisměrných latkách a tlaky s jednoručkami na nakloněné lavici, s tím, že každý týden se budete snažit dosahovat progresivního přetížení. To znamená, že se například budete snažit přidávat postupně zátěž, nebo počty opakování, nebo počty sérií, nebo budete dělat zkrátka cokoliv jiného, čím dosáhnete progresivního přetížení. No a po uplynutí těchto 4 týdnů pak můžete třeba tlaky na protisměrných kladkách vyměnit třeba za pec deck, místo tlaků s jednoručkami na nakloněné lavici můžete zařadit třeba tlaky na stroj a bench press můžete v plánu klidně dále ponechat, protože za mě osobně je to cvik, který třeba dává smysl využívat i dlouhodoběji a můžete na něm třeba jenom upravit počty opakování. No a tímto způsobem můžete zase pokračovat další 4 týdny a po těch 4 týdnech zase něco v tréninku obměnit, což je z mýho osobního pohledu jeden z přístupů, který určitě dává smysl, pokud chcete maximalizovat budování svalové hmoty. Takže když si to na závěr celý zrekapitulujeme, tak pravděpodobně platí, že pokud budete cvičit na určitou svalovou partii jenom jeden cvik, tak pravděpodobně dosáhnete stejného celkového růstu toho daného svalu, jako když budete na ten sval cvičit více cviků, teda za předpokladu, že v obou případech vykonáte stejný objem práce, to znamená stejný počet sérií. Nicméně pravděpodobně platí, že pokud budete cvičit jenom jeden cvik na určitou svalovou partii,
tak nějaká část toho daného svalu se vám bude rozvíjet víc a nějaká část míň. Což znamená, že pokud chcete, aby se vaše svaly rozvíjely komplexně, zapojovaly se všechny hlavy a všechny hlavy toho daného svalu a všechny oblasti toho svalu se rozvíjely souměrně, tak je lepší, když budete cvičit více cviků na určitou svalovou partii, budete ten sval zapojovat z více úhlů, což vám pomůže k tomu, aby ty svaly se rozvíjely víc všestranně, což zase ve finále povede k tomu, že tím vlastně byste měli vybudovat i lepší, hezčí postavu, kde ty svaly budou kompletně rozvinutý ve všech svých částech. A taky pravděpodobně platí, že pokud byste cvičili na určitou svalovou partii jenom jeden cvik, tak se zkrátka může stát, že časem můžete mít určitý bolesti anebo třeba zranění z přetížení, protože budete zatěžovat stále dokola ty stejné klouby a stejné stabilizační cviky, což právě může potom vyústit v nějaký ty zmíněné problémy. Já moc doufám, že tohle video se vám líbilo, pokud jo, tak budu moc rád, když mi tady přihlásíte odběr a když mi tady dáte like na to video samozřejmě. A když budete ještě sledovat můj Instagram, kam si myslím, že občas přidávám zajímavé věci, rady, tipy a třeba i nějaké věci ze svého osobního života. A na závěr samozřejmě nesmím zapomenout na to, že jsem coach, což znamená, že kdybyste chtěli makat pod mým vedením, chtěli byste dosahovat kvalitních výsledků, být v mým týmu, tak mi napište na ten e-mail a já se vám moc rád budu věnovat a moc rád vám pomůžu na vaší cestě za lepší postavou, lepším zdravím nebo cokoliv, co si řeknete. A také ještě doplním, že na shopu kulturistika.com můžete využít slevový kód PECKA5, tím pádem dostanete 5% slevu na váš nákup a zároveň 5% z toho nákupu podpoříte mě. A tím pádem i tohle, co tady dělám, zkrátka moji tvorbu. Mějte se krásně, ať se daří, ať to roste a vidíme se zase příště u nějakého dalšího videa. Ahoj.